zase. Tak čau, teď je tady Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u prvního dílu čtvrté části naší Let's Build série a co v této mini část, takové minisérii naší Let's Build série budeme stavět, to nám poví Zekir. No, dom na stromy. Jo, jak vidíte, jak jsme si proto našli speciální síť, jsme tady někde v džungli, už jsme se tady poznačili, kdyby s těma chtěli začínat, je to teda tady ten strom, jinak spawn je tam, jak vidíte ten kříž s tou redstone lampou, je to i odlišený jiným typem listů. A chceš ještě něco jako říct? Nein. Tak jo, čili asi klasicky pouštím stopky, dneska máme, co je dneska středa, 22. dubna a teď bude za 5 minut čtvrt na 3. No tak. Víš co, já povím, můj kanál máte v popise? Já ho to napíšu. Tak jo, já ti ho tam dám, ať máš taky radost. Tak, ale to nějak... Je reklama. Lobo. Taky rové věc. Tak to... Víš, teraz tě budem podkopovat ze stromou. No. Já si nebudem... switchovat game mode. Tak, jezdí. Počkaj, asi bychom si mohli dať. Teď mám toľko resource packov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Co mám, kolik jich mám? Já mám 1, 2, 3, 3, když počítám i ten defaultní Minecraft, tak 4. Tak jsem. No já mám taky Interrealistic, potom nějaký Manual, potom Modern HD, Ultimate Fantasy, Outdoor, False a Evenly Potorealism, ale ten mi nefunguje, nevím prečo. No, máš na to správnou verzi? Tak je to 512 na 512, takže jsem rád, že to ani nefunguje. No by to fungovalo, jenom jednou. No. A potom by byl crash. No, a mě se to teďka asi crashlo, protože se mi to kompletně seklo. Ale jaký zdáváme? False? Jo, ja, false. Nastavení přece. Jen tak, nic ne, no konečně. Mě to tě zase nereaguje, a to potom začne. Mě to teďka taky chvilku nereagovalo, dobrý. Naštěstí ani natáčení se nepřerušilo. Tak, teď já mám volný prostor a začneme tady však tady na tom stromě, tady bude někde ta hlavní base, ne? Tak já bychom to tu dal preč. Tak jo. No a nevím, urobil bych něco, jako jsem ti ukázal ty screeny moje? Jo, něco takového a design bych jsem zase použil to, co já jsem ti posílal z toho z těch listů. No. Hej, to bylo dobré. To jo, ale víš co, tady bylo přímo z listu, oni listy byli na vrchu. Pod tím bylo normálně jako dřevo. Po, no, já vím. Jako i po těch okrajích. Hej, tu ty listy zmiznou, nebo to je dělalko od dřeva. Ale když to položím rukou, tak to nezmizí. A oni nezmizí. Jsem četl na Wikině, že můžeš mi třeba... Když jsou ty listy spojený s nějakým kusem dřeva, jak je můžeš stavět třeba 500 bloků daleko a, a nerozpadnou se ti. Prostě musí být spojený se dřevem. No ale, když položíš rukou, no tak oni nezmiznu. No to ani tak, no. A i klasický listy bys prostě měl. Bys prostě měl defaultně listy, ale měl bys 500 bloků dlouhou řadu, tak by ti prostě nezmizal. Začal by jedno dřevo na to. Hm. Tak lebo vlastně ty jich pokladaš, takže. No. No to dobré, nebudeme tu trápit lidi. A já tady zkusím teďka nějak dělat cestu jako by směrem dolů, udělal bych to někam tamhle od těch míst. Já jsem si jednu robil, a nevím. Já jsem si to tak zkoušel, a udělal jsem nebo cestu hore na ten dom, taky okolo schodisko. Jo. A v tom majáku bylo, ale trošku. Jasně, majáku. Široké bylo dva. Tak mám to zkusit, já jsem myslel, že bych udělal takový schody spíš. Než cestu nahoru, počkej, jaký no, já jsem mal schody, aha, toto. Se rozrostou liány. Ježiš, ta hudba je na hlas. A já se skoro vůbec nepočuji. Ale já jsem vlastně minule chtěl nahrávat, ale... Když jsem nahrál Survival, ten se mi lagoval, nevím prečo. Tak jsem se na to... To. A potom jsem šel Skyblock. Ale potom přišel kamarád, takže jsem to nestihl. A ještě jsme ku němu hrát Battlefield 4. Na pojko. A hrál se tam příště. No. A těžko se to hraje na PlayStationu. Hmm.
Tak já tady zkusím udělat nějak ty schody. Z čeho bys si ty schody představoval? Ze dřeva? Tak já ti ukážu, jak jsem to mal já. Takže potřebuji toto, potom sklázat jo tyto. A ještě čo? Aha, vím. Jsem to dal tak, tak, tam, to. Tak to jsem ještě vždy hore. Jasně. Tak. A tu jsem dal ty skla. Je takhle, něco podobně jako jsme měli předtím. To je v té minulé, jo? Jo, tak to se tak vyrobí, jako ne, jako můžeme to změnit, jako ten kvarc nemusí být. Já jsem vypadal na vrch. Může to být jasně. Dřevo, aby se to hodilo. Jo, tak počkej, jak by vypadaly z jungle přímo, ty junglový schody, kde jsou? Schody s listou? Mod by se dal urobiť. To by se dalo, ale... Ale to by zralo husto. Káš? No, jak by som... Aj tak to asi nechal s týmto kvarco. Alebo... Čo by se tam ešte dalo? Vyskúšam niečo. Piesok. Aha, lenže to tam... Potom... To ti treba držať. Ale vyzerá to celkom dobre. Á, to... Ja mám nieco podobného, proste. Ako je písak, ja neviem, co je podobný. Smut. Počkej. Ne, to nemyslím. Stop, víš? To je? To je klej, oranžový. To čo som robil? Ja som klikol na inventár, som niečo stiskol a mi to dalo 64 sponč. Hej, to vyzerá dobre. To jo. Teraz asi takom bovňu mikrofon. Asi tebe. Asi jo. Ty to slyšíš? Nebo ty, že mě vlastně někdo za chvilku přijde SMS-ka. Tak ale tak, co bys říkal tady na ten oranžový klej, co tady byl teďka předtím? To se dá. Nebo jungle to... dřevo? To je jungle dřevo? No to je akácie. To je akácie, a to je dark. Jasně. Mám tak to striedať. To ne, abych to spíš udělal jednobarevně prostě. No. Ten okraj. Počkej, jak by tam vypadal tady to, až by se tam přidal? Red sand. To je zase, oranžový klej. Víš, jako je spíš teďka bežový v tomhle to peku. To si pozriem, toto a toto. Ať pož to tam. Uu, nedrubriky, pěkný. A buď toto. A nebo pečky ještě? Abo kraket. No? Nebo to, anebo taky... Vona. Oranžová. Košenka spíš přijít na něco, co by se hodilo k těm schodům, jako barevně. Páš? Bílá volna. No, skoro. Jo, tady jsou sapinky. Hardened clay. Obyčajný. No. Pro mě jako ten oranžový. A mezi patro bude taky z junglového dřeva. Kde jsou tady? A jak to uděláme široký dva? No, hej. Potom tu zase ty dvě schody. No, pojďme se to dá. Tak to až, nevím, možno do takejto výšky. Pozri. Počkej. Kde jsi? Hore. Je tu. Možno tu a tu by som urobil někdy dom. Potom by se z toho domu dalo vylezaš tu hore a nevím, mosty alebo tak. Jasně, však tam máme ten vysoký strom vzadu u spawnu, tam. Tak tady jsme říkali, že to potom spojíme mostem. To ještě tyto listy bočné zničím. Okay, ještě třeba. To se už to. Zapryč ještě tuto. Tak. Já jsem se včera koukal na té, na tu cestu, jako na tu procházku tím naším okolím, co jsme natočili, ty a hustý. Hustě jsme toho tam zvládli. Netopím, pardon. Jasně, v hodě. Počkej, bedrock. Ukáž to, fuj. Bedrock je takový fialový, myslím. Ne? Ne. Do černa. Ukáž. Ale. Čo myslíš? Skrýka nekoukám. Vajímavě to vypadá. Ty sapinky jsou dobré. To jo.
Já jsem tam sebral dva. Počkej, to za to pod tím jsem dal takto. S těmi to schodami. To už tak zkusil právě všude, protože to jsem dělal u všech schodů. Počkej, to bude muset takto přebůrat. Tak. Ne. Malinko se skrývá. Už ne. Nezaber to. No konečně. Ježíš, já jsem dával schody místo bloku. Co myslíš, že tam bude roku? Počkej, kam koukám. Ukáž. To je bylo celkem zajímavé. Oba, co by se ještě tak dalo použít. To je čo? To je... Mostone. Jak vypadá? Ako bo. Trošku. Tak by se potom hodil, až budeme stavit ten hrad. Hm? Jak vypadá vůbec kobo tady? Počkej, kde je kobo? Taky. Tady. Taky divný. No. No, nechám to na tobě tady ten okraj. Já jdu dělat schody. No, právě že já se chcem o tom poradit. Albo skoro černý kvaj by som tam dal. No, hned se ti přijdu vrknout, jak vypadá. To je vážně černý nějakou normálně, to ještě peku hnědý. No, jo, to je fakt černý. Taky on, no, normálně to můžeš mít přímo černý, když to obarvíš tím, jak se jmenuje, to, z těch, to co padá z těch chobotnic. No. Černý váčkem, tak to taky máš takovýhle podobně černý. Jenomže přírodně je to takový do hněda. A jak můžeš mít i normálně černý? Tak co dáme tam toto? Já jich tam klidně nechal ten černý, ten je hezký. A tento strom ještě zruším. Tak. Jo, fuk. Dobre. Toto si dám preč. A ten bedrock, toto si dám takto. Počkej, jdem opravovat ty schody, aby tam byly tak dvojité. No do jaký jsi říkal zhruba vejšky, počkej, já to nějak poznačím. A jich věděl. To asi. OK, dík. Jak to tam zarástlo. Pozri. Dobrý, jo. Čas někde je docela zajímavý teda tu. No jako to rychlo dorástlo. Počkej takto. Tak. Tu si ty jako vidím pridával ty sklady, ale to ještě ne. Tam, tu. Aha, je to tam blbo. To má být takto. Ne, počkat. A co to je tu? Kyr? No. Boj nebo ti to nevyšlo. Co podívat. Počkat. Čo? Tady nahoře ten kraj, jak si dal. Takhle to vyšlo. No tak je, to se urobí. Takže ta, do takovýhle výšky, nebo to mám ještě právě po jedno svýšit nahoru? Ne, možná to už bude. Počkej, jak já, tak co tady bude, mám tady nechat ty schody, ne. Nebo ty schody už tady taky nebudou, ty poslední? Tak nevím, jako chceš. Tak já nevím, jakou máš představu teďka. Tak tam ty schody například dají preč. Tak. A tady? Tak to musím opravit všetko, bo jsem to jedno posunul. A co to je dobré? Co jsem položil? To nevidím. Tak můžeš jak zatím to obložit tím klejem? No hej. Tak já jdu to. Počkej, toto je už dobré. Tak. A přesně je to malinko sekne. Je, že skáču je FSK, jdem dobrý. Zase bude to džungli, že tady máme. Džungla je jedna z nejnáročnějších. Jsem počul, že ta sněžný biom je náročnější. Berej, takhle jsou ty lidé, nebo klasický sněžný? Sněžný. Jo. Taky yes. Mega Taiga by měla být poměrně náročná, že tam myslím, že tak jsou taky ty velký stromy. No, tam je vedle toho jistě. No. Džungla. A hlavně ty vojány vždycky dorůstají, to taky. Jo, hodně. No. Čo jsem si já zjišťoval, jsem zjistil, že Minecraft je náročnější jako Battlefield 3 a 4. On má hlavně na grafickou kartu náročnost.
ani je to jakoby na paměť, že by bylo tak ale velký. V Battlefieldě se ti načítá celá mapa a tu se ti to prostě na botu nenačítá a potom se to už nenačítává tu. Se ti to načítává v průběhu hraní. Tak když se co to generuje za svět, si to dáš, jak to je velký. Já jsem počul, takže to má několik kvadra milionů bloků nebo něco také. No, je to asi 8x nebo 9x větší než za mě. No, to jsem pozeral to video. A jsem tě někde četl, myslím, že možná přímo na Wikině. Jsem měl také video. Tam to rozpočítával, jako to bylo ještě v betě úplně staré a také to. Tady se to generovalo srandovně. No, a pak teda. Jsem minule zkoušel tu jednu jednotku. Spawnoval to v bažině, klasika. Klasika, no, tenkrát to bylo úplně normální. To jsou zatím video. Dva. Myslím, že to vyzerá dobré. Jo. Také moderné. Trošku, no. Ty, ale vypadá to dobře na tom stromě, když se na to pám tady odsa. No, myslím, že jsme zvolili pěknou kombinaci barev. No. Já nevím, budeme tam nechávat ty liány u těch schodů, nebo ty liány zrušíme, co jsou u schodů. Asi bych jich dal preč. Tak já zruším. Tak jdem od zdova. Budu se tam potom udělat to zachytávat. No. To jde preč. Tak já tady dám tlačítka, aby to nerostlo. To je dobrá vychytávka dát pod tlačítka, ono to neporoste. Tak já to všetko zničím a to nebude raz vůbec. Tak ty nahoře bych třeba nechal. Toto? No, tady ty nahoře bych prostě nechal, tady, třeba tady do té úrovně. Tak to bude i tak dom. Tak, uvidíme, jak nám to jde. To bude okolo toho. Jak to potom navedeme tu cestu do toho domu? Že pochybuji, že jsi ten dům chtěl mít mimo, podle mě to bude štít mít jakoby uprostřed, aby byl kván, ne? Mhm. Tak to potom tak navedeme, ne... šimříkem, dovnitř. Tak já si myslím, že tu by byla už podlaha například. Jo tak, a nebo je to tady, počkej, aby se tady dalo projít. Možná to bude i prelomové, že tam dáme jinou podlahu. A počkej, aby se tady dalo zase projít. To se bude tak. Tady v tom, tady v té poslední části. Tak počkej. Já jsem to právě třeba udělal, že jsme to teďka o tři kostky jakoby udělali rovnou stěnu a na ní bychom potom dali žebříky. A dům by byl třeba až o ty tři kostky vejš. Třeba na úrovni těch tlačítek, jak tady teďka máme. My to robím takto. Tak, zase to ukončí. Tak. A tu budu například dvě rebriky a tu budu dvě trapdory. Jo. To půjde preč. Tak já to ještě tak udělám, ty se zkusíš tak věnovat tomu nápadu. To máš. Goro a Zekrni, učitel já životného prostředí a Kaoyan. Tulip a už jako to dřevo, když ho položím takhle. Připomíná mi tu jednu sušenku. A fakt? S tou nápadě. Tak to možno, ne, o tři. Je takhle. Tak klidně to udělej ty čtyři a tě, čím víc místa, tím líp. Co bude jinak otvárat, a když tam dáme tu podlahu, z čoho, z jakého dřeva. Nebo nemusí to být jiný dřevo. Já nevím, já jich možná klidně nechali tu jungle, co myslíš? Jak jsem viděl, tak jeden dom, co byl postavený z těchto pilárů, a byl takto tu. Ach, to museli pár zajímavé. Dobře to vyzeralo, já to používám na garáž, toto tu. A to vlastně nebude garáž. To dáme. Možná dole. No tak... podlahu z čoho dáme. Buď to z normálního nebo jungle, co by se hodilo? Bylo možné. Nebo počkej ještě. Bylo bílé.
Odvíme si výstavu. Bílý nebo... Nebo třeba tady ty smrkový. No. Nevím. A nebo ještě je možnost, jo, ty už tam máš akáci. Tak tu akáciu asi ne. A to je také velmi... V tom... Nevím. Já si myslím, že ani ten smrk zase moc nehodí. No. Tom by se možno dal preč. Který? Nevím. Co tu jsou také v tom. Tam zase ten taky podle moc nehodí, protože je taková hodně světá, tady to prostředí je takový trošku dotmavá. Tak no, co? Tak z těch troch. Tak si řekni. Já, tak zavři oči a jedno z nič, prostě. Ale pokud že se urobí šachovnica a to zpátku by asi vyzeralo bubu. Jo, tohle by to možná vypadalo dobře, ale ze spoda moc, no. No, že jsme ze spoda pak dali ještě třeba jeden blok, aby to nebylo vidět. A to mě přijde zase zbytečný. Tak tam budou vlastně celistý. I ze spodku, ne? Já mám pocit, že jsou jenom ze strany, ne? Jsem to si já screen, já nevím, jestli tam byli na spod. Já nevím, to jsem měl obrázek z Google, takže nevím. Já jsem ho viděl. Jo, však já jsem tě ho posílal, ale... Kaj, tak zkusíme to normálně, uvidíme, jak to bude vypadat. Mhm. Představit si to dá vždycky. To to urobím rovno tak, abysme to mohl dozvět trapdory. Jak to bude široký? A jak to ještě tak nějak zkusil vytyčit? No, urob to nějak nahodně. OK. Takže nic pravidelného, jo? No. Čtvrtá věda, myslím, že zvěz. A co tam vevnitř bude? Bych věděl aspoň nějak trošku velikost, jak to má být. Jak to neudělat třeba zbytečně malý. Myslím, že normálně izby. Počkej, toto se tu aj hodí ty trapdory. Pozri. Počkej. Tyjo, s tím jsem ani opočítal, aby se sem hodili ty trapdory. Dobrý. A jak se jsem, nahoru? Naskoro jsem to dal hore, aby... Dobrý. To bude na dolnom bloku, no tak aby já se tam nepadlo. To vak. Dva, tri. Vidíš, ja by som od toho kmeňa dal do každej strany asi možno tak 10 a potom by na bokoch sa robili také iba výčlenky proste. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na tejto strane by sa 1, 2, 3, ne počkajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tuto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Tento strom akorát tu bude trošku zavadziať, ale môžu sa tie horné listy oholiť. Ešte je ten druhý level a môže to byť niečo. Tu sa dá niečo urobiť. A půjdeme na korunu nebo budeme tady v té úrovni? Tak, nevím. Já jsem potom třeba ty mosty vedl v úrovni korun, že by tam mohly být. Jakoby takový lanový mosty mezi korunama. Já jsem potom třeba ještě šel udělat třeba žebříky, vejš. No. Je to potom třeba ten barák, jak bude mít střechu, tak tam by mohla být půda. A odtamtud by třeba nějakým, jakoby, když to řeknu, vikýřem. No nějakým střešním okem, mohli víc žebříky nahoru a na to. Že to tak zhruba vyjde ta výška, když se pojáš, kolik nám ještě teďka zbývá z toho stromu. No. A vždycky se ten strom dá zvětšit. Hm. Že na to zasadíme další. No. Já nevím, můžu růst ty stromy na tu výšku 256, kdyby vyrostly. Tak jsme na... I máme 96, ten strom má možno tak 100, koľko má ten strom? Poďme sa. 108. No, 108, tak.
Ještě čas. Ještě máme někde tamhle. Když to přežerou 150 bloků. Na spodku to je na 81. 108, takže... No, ať... 29 bloků to má. No, to ještě dáme. A 4 stromy v pohodě. Jo. Když to zaokrouhli, tak zhruba ještě 150 bloků máme místa. No. Jestli tam možná ty stromy dostou na 256. Taky chyba do polky. Seknutý. No, tady plně spíš nevyrost vůbec. A nebo vyrostu třeba menší. No, alebo. To by som robil nějaký výčňok a ten by som robil takto. Až sem. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A urobil by som to možno odtiaľ, to je 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mám to vyplniť? Tak to robím nejako takto. Tu to nejako spojím. A tu by sa dal robiť z dola až sem. Akože tady bol druhý vchod. No myslím, že z toho akože to podopiera. Jasně, jo takhle, já co tam chceš udělat další schody až sem. Tak já se vrhnu na ten stoup, já to asi robím z toho, kde to je? Z toho kvarce? Ne z kvarce, z těch potů. Já z potů, tak ty jsou v těch ozdobných, kytka. No ale... Nějak ke konci tuším, že někde. Vedle jukeboxu. Kaktus, jukebox, potky. Ještě vedle no, jak kousek tě... od prahťáku. Aha, to jsou v building box tě. Cobblestone-ové. Jo, ty hlasy. A jaký je rozdíl mezi cobble a mossy? Zhledu, ne? Počkej, kde to je tam. Jsou tmavší. Ten... No, jsou tmavší. Pozri. Vidím. Ukrom na to je přes Optify. Skoro ti to obyčajné. Jak tam dole, jaký ty obyčejný? Takže... Nevím, kde by som to dal možno. Určitě jeden v rohu bych sem dal. No, sem například. No. A potom... Od to. Nebudem veľakrát po sebe stáť shift, lebo je to zase vyhodit dvě hodiny. Funkce jedným prstem. Já to mám vypnutý. Že to zapustím až takto. Zapouštíš ho ze mě? No, tu bylo jistý. Ne, tak... Já tady dělám teďka v dalším rohu zase, taky mi to jde na strom. Dobré. Tak tu jsou stromy na zem všade. Kde robíš ty? Aha, tam. Možná díka naproti vedle tebe. Je to sice takový trošku posunutý s ty sloupy, ale tady není bohužel výčně, ale... To je jedno. Tak uděláme v každém rohu sloup? To je ten výčňovok akurát. Já mám ještě, kde bychom dal taky výčňovok, možná na této straně bychom dal výčňovok nějaký. Tuto. Na tej tvojej strane som teraz tu, na ľavo. Jo, ja viem, tam naproti mne, sedia sa. Tak. Druhé, pijem jablkovi, čo sa zase bude chodiť nie na záchod. Veď vieš, čo sme minulé natáčali ten parku, som asi trikrát odbehol. Jasne. Uf. osvetlenie. Tohto tu idem urobiť. Okay. Som ja to videl, že to je dosť tmavé. No, taky som sa ajka chtěl ťa zeptat, jak z čeho dáme osvetlenie na schodišti. Jack o' lantern. Asi ghostovný. Radšej. To vypadá líp. To je dýňa, myslím si. Akože hodili by sa. O, neviem. Ja by som to dal skôr tý ghostovný iba. Jo. Tak jak to budem dávať? Do toho kmene to skús dávať, jak to bude vypadat. No, to je lenže. Že by som robil vždy takto. No to. Tak, sem. Vždycky prostě jaká do rohu naproti sebe. Aby se to takto dotýkalo seba. Sem by to potom šlo tu, iba takto. On zatím ještě tak vytyčí stěny.
počkej, ale to potom asi nebude takto vycházet vždy. Mhm. O, můžeš. A ještě většinou, jak bychom tam jeden robil. A to potom. To jak byl vysoký. Teďka to je 1, 2, 3. Teďka jsou 4. Uděláme 5? Mhm. Tak jo. Ako to dám. Je to jen dál 10. 1, 2, 3, 4, 5. A tak to bude dobré. Tak to se to... 1, 2, 3, 4, 5. Je, zase zapadá slunce. Aha. Co pak? No tu tento bok nemůže být. Tento tu. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5. Pak tady pojedu s tím výčně okem. To vyšlo to přesně? Tomu to mám blok posunutý. Teraz nevím, jak časím to. To mám blok posunutý, tak já to upravím. 1, 2, 3, 4. Že bychom to nechal iba tak, to už zrazle. Proč? Už jdu se podívat? Víš, lebo tu bylo to takto, až takto, že to se potom nedá prejsť. Přesně. Toto to nie je takto spojené a jedinka bude sa dať takto, ale tak... No. Akože dá sa cestu tuto medzi prejsť? Nedá. Dá sa... Necháme takto. Tak jo. Alebo to tam skúsi dať slep. No ale nemáš čierny. To ne, ale niečo iného třeba, co máme na výber, jaký sú sleby. Aha, to sú už tie rebríky. To slé, kaž, sedne na toto sklo, sedne. Kaž. Dá se tam projít? Nedá. Nedá. No tak, kašem na to. Nedá se cestu tam medzi prejsť, že to je v pohodě. Čo si myslím, že tam se to ne s těmi ghostovými? Tady dodělám teďka. Ty listy, to mám použít klasický list nebo jaký? Kdy to udělám takovou nabídku. Klasický. Tyhle. Jo, teraz nevím, asi to tu nechám takto. Hej, nechám takto. Kartu. Pojď se podívat. Takže to tebou jsem. To se to ani může být, si myslím. Jo, jo. Povedlo se ti to, tak jaký? Počkat, já si dám fancy ještě. Keď se to nebude algové. Hej, to klasický smrk, příza, jungle. Ale to zleva. Jungle by som asi nedával. OK, tak já ji zruším. Všade. To smrkové je také... No. Já mám skor to normálně, nebo to brezu. A tak já mám magii. Tak jak? Ty vole, to tak anglická rozprávka jde za mnou tam. Don't judge me. Kralis. No ty romani jsou takový tmavý tam břízek, tak možná lepší, že to je taková světlejší, je to daleko prosvětlý. No, breza. Huh. Aha, mám 100 FPS, dobré. A keď znám fancy, no tak mám 20. Tak aspoň víš jak hrát. Zapazím takto dole, no tak 50. A tých listov tu je 3 prdele. 3 prdele listu. Haha. Zezadu. Zezadu. Afganistán? Ne, to ne. Ještě tu přijde nějaký Mohamed a mi ocekne hlavu. No nějaký Allahu. To v vodku vždy, tak to písal Allahu. Nějaká moda byla Allahovcov. To vždy tak to napísal Allahu do chatu. Allahu. Dám takého Allahu. To v každý hra. Jsem si na nějaký server Minecraft. A to no. Bylo anglicky. A tam těž každý Allahu. Tak jenom jestli to bylo anglicky. No. A tak většina tam písala po anglicky. Jak by tam písala nějaké hladiny. No. Tak, máme ďalší pilierik.
Každému jsem dal ještě jeden. To je vlastně ten, hej, ten strom, to je dobré, bo to je jako Filujer těž. Jo. Tak to je dobrý nám to jako vyšlo. Takže takto, máme 1, 2, 3, 4, 5 Filujer a 6 s tím stromem. Takže zvonko to bude takto a znovu to bude vyplněné nějakým drevom. A to budou mezi ty mají tak okna. Tak jo. Za který rozhodnu. Jako chceš mít také stěny? Nevím. Jakoby že ležím při tomto, tak mě to pichalo. Ráno vstaneš a si to si teraz... Nechcem pojít skadělo listy. Počkej, bych som tento pilier dal ještě možno. Nie tu, ale... Tu. Já mám. Koliko to je? 3, 4, 5? 3. Default. Myslím 3 fans. On tá fáz, tak na ní jde prostě vůbec. Já musím přiznat, že v tom klasickém se mi tam to klasický listí tady líbilo víc. Na té stěně, no, tak se mi moc nelíbí. No. Uvažuji, jestli nepřepnu. Nebo autor, ale ten bedrock zase. Ne, myslím, že to má back. Jasně. A v tom autoru má tam vlastně těž toto jisté listě. Já jsou ty listy takový zvláštní. Počkej, já vyzkouším ty druhé texture packy, jak to bude v tom vyzerať. Dám si tento. To budu lagy more v tomto. A ne, nemalo by. Co, ten 512? Ne, nefunguje. To je nějaký Interrealistic Resource Pack. By Intermic Good. Aha. Takže ty si... What? Ty si ten inventár je... Ty vole, fuj. Pošel jsi na screen? Hej, ale to brzo... Ty vole, nie je to brzové. To džunglové drevo, surové, vyzerá dobré. Jo. Ty stěny vyzerají jako... Tu je výbuch po nukleární bombe. Fuj. Ty vole. Organická látka. Everywhere. Vidím, že to tak je, dokončím tady tu stěnu. Že tento určitě ne, ten manual ukáž. To by mohl být dobrý. Tu je, by som to nemohl pít, sice mi to chutí, ale... Ukáž. Ne, to jsem nechcel. Prdele. To pak. Tak, video settings, details, 3 fancy. V tomto tu to vyzerá tak, že se mi to laguje. Ano, vlastně to děje v pohadě. Ukáž, jak to vyzerá. No, tak to schodisko vyzerá. A ty go... Ne, radši se na to nebudem pozerať. Nebudem se na to pozerať. Vyskúšame ďalší. Modern 1.8. Modern HD 1.8. Bacha na to. Kde ti to ještě máš 1.7.5? Hej. Tak, stejně jsou hotový. Protože jsem si zabral náboj do ruky, který tu mám na poličke. Ale nie je to klasický, ale má možno cez 200 rokov. Ježiši. Ale hrdzený nám skoro nie. A to je asi slepý. Lebo nie je ostrý. Stojí tam. Ja skúšal bych to. No prdele, teraz mi spadol. Slyšel som, jak to cinkalo. Ukáž? Oh, v tomto. V tomto tu. No, ukáž. Já nechcem toto, já chcem tu. Zekir. Kľud. Upokoj sa. No, v tom fancy to vyzerá. Ty jo, fuj. To radši ten fast. Radši ukáž. Ale ne, to vyzerá. A ty glowstony. No, no. Hej. V tom modernom toto tu vyzerá velmi dobré. No. To je jak drevo. Komu? A to drevo džunglové vyzerá jako těhoj. Tak to potom nechcem vědět, jak vyzerá těhoj. No radši, co? A když to mohlo celý ten strom? Musím, že tam tu korunu necháš, že to je jedno. Radšej nie. Musím, jak můj spoužit, ty vole. Tak jo.
Máme nahráno 39 minut, neukončíme zase, pro první díl by to si myslím stačilo. Tento to moderní ukáž, to je Treblory. Ty vole. Vypadá dobře? Hej, jukebox vyzerá jako pračka. A je na ní napísané I home. A to, aha, a z každej strany pračka, to je muty. Furnace vyzerá jako pec. Překvapivě. No ale taká moderná pec. Počkej, tu pec. Crafting. Vyzerá dobré. Tu zrak stojíčka. Kdyby tam ten spodok nie je, no tak. A česta? Jedno dřevo. To česta. Kambo, to česta vyzerá jako skrinka úplně. Nočný stojek, alebo niečo také. Jo. Kdyby som možno aj tento, jak som ti to zničil. Pojď, já to tam snižu. Cactus green, tyjo, to vypadá. Záš, obraz. Halak. Je, kam tak. Ty vole. Ty kamo, ty obraz, ty vole. Tu je ono. Vyskrineš mi to ještě tak, prosím tě. Tak. Ještě nějaký. Já teďka něco hodím, jak to vypadá, jo? Tento, to je nič. Máš to? Cactus. Co se hejka připálil v peci? To vyzerá věžák. Jak? Ako na tej výtvarnej výchove. Ako máš tie palety plastové, do ktorých si vytváraš farby. No, vážne. Ja však ti věřím. Ja ti počnu tak šiepek. Zrovna to by sa to možno aj dalo. Ako musíš rád? No stavať. Jasne. Ultimate fantasy vyskúšam ešte. Daj to, no je to tady vysúšam. A... Daj to tady vysúšam. Eve mi fotorealizm nepôjde a autor to netreba. No tam, no takhle, tady je totiž právě problém s tým rohem. No prepni sa. Prepni sa. Dal. Teraz sa to seklo, dobre. Tak to ešte tak udeláš za kamerou, poď už to ukončíme. Ukáž Fortnite, ako vyzerá. To je taká stará. Crafting. Tu bol ten crafting. V tom sú nejaké... To sa hýbe. Sa to hýbe. Hej, ja toľko skrinca. V tom sú nejaké. Jukebox. Tu bol. Som to vyhodil. Tá podlaha vyzerá, ale bolbo. A to listy. To listy zrovna dobrý náhodou. Dobre, ukončíme to. Tak jo, počkej. Hej, a ty jungle. To ti tiež pošlám. Koľko to je krát? 128 pixelů. Napíš tam ty hoce a potom ukončit. Já ti o tom za kamerou řeknu, komu jsem psal. Fristikovi. Ty vole, jak jsi to zrefil. Tak jo, tak můžeme? Sorry, Fristik, nebo urážka. Tak jo, tak. Kdy, jak mi to pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufáme, že se vám video líbilo, doufáme, že se vám líbí tady ta stavba, že přijmete i ten projekt tady, Sekir. Co jsme tady vymysleli, že budeme stavět a my se s vámi pro dnešek loučíme, děkuji vám za shrnutí a zase někdy... Ahoj. Čus.